vítám u dalšího videa, vlastně tohle ten nedotočený, nedotočený Bedwars, protože už jsme museli končit, ale jsme tu zpátky a je tu se mnou zase zpátky Ray, jako vždycky. Čau. A kámo, pojď to tady, budem to tady stavět celý. Jdeš mi pomoct? Kámo, oni než se k tomu dostanou, Já musím na luk. oni než se k tomu dostanou, tak jim to bude trvat prostě. Kolik potřebuješ na luk? 4? Nebo 3? Nebo 5? Nebo kolik? Vlastně 5. Protože musí se počítat i štít. Kámo, mě brní noha. Zabil jsem jednoho. A mám na luk, takže jdu zpátky domů. Dokonce možná i na lepší luk. Potřebuji 1 gold. No, jsme první, super. Potřebuji 1 gold, kámo. Kde seš? Tady máš. Jo, díky. To mám navíc, super, to mi přesně vyšlo. Mně taky, protože teďka mám strančku. Hej, přineseš mi ještě 1 gold? Na regeneration? Tak OK, no. Díky. Jo, super lidi, budeme mít strančky. Teda já budu mít strančku a regeneration. Ale to je nějaký cheater. To je cheater, kámo. Já si tě zabiju. Cheater to byl. Tak už nepřinesu nic. Hej, no. Věci tam je. No, mám tam pro tebe jenom tohle. Okay. Nic víc. Kámo, jdu tam se strančkou. Mám strančku. Super, máme 1 gold. Mizím zpátky. Kámo, jo. Počkej, na kolik mám? Ještě na 3 minuty, dobrý. Kámo, tak teďka budu mít regeneration a je to kompletní edice super. Regeneration, ale na 45 sekund. Počkej. Sakra, já potřebuji 3 goldy. Ale už to hrajem 3/4 hodiny. To nezdá, tyjo. Ne, ještě 3/4 hodiny to bude trvat. Kámo, na spawnu jsou. Pomoc. Jdu tam. Já už tam nepůjdu. Budu kempit. Kámo, pomoc. Nakolik máme straničku na minutu. Kámo, obsadili jsme to skoro. Super. Dobrý, mám na regeneration. A na straničku. Sakra, co jsem to chtěl? Mám tohle, jo, ještě kruh. Dobrý. Jedu na ně. Mám na regeneration a na straničku. Potřebuji 1 gold. Kámo. Jo, super, potřebuji 1 gold už jenom. Zabil jsem někoho. Nemáš 1 gold? Jo, mám 2. Jo, a dáš 1. Tak pojď na spawn. Jsem tam. 4. Jsem Jsem tu. tam sám, kámo, potřebuji helpnout. Dobrý, mám 2 goldy. Tady. Tady máš 1 gold. Já už mám. Tak mi ho dej. Jo.
Mám ještě další 3. Hej, kámo, počkej. Chceš straničku regen? Chci 1 gold. Tak pojď, ne. Díky. No zo. Já mám Lucky Iron Sword. Já je atakuju 9,5, jo. Já mám vlastně Sharpness 3, Knockback 2, plus ještě mám ty boty, které jim dávají o 75% ještě víc to. Kámo, musíme jít asi na postel, takhle tady nemůžeme pořád. Kámo, víš co mám? Koukej jo, já mám Strength, Regeneration, Swiftness, což je speed a Jump. Jo, počkej. Moment. Odeme, moment. Počkej, já se ještě jenom na něco kouknu, jestli tu je i třeba něco, nějaké ještě. Chceš straničku? Chceš straničku, Adame? Ne. Já už jsem ti ji koupil. To je jedno. Pojď na červený. OK, tak já si... Mám 3 straničky, jednu ti dám. Mám 3 goldy, chceš? Ne, nechci. Hej, mám 3 straničky, jednu ti dám. Jo, sakra, někdo po mě střílí, kámo na spawnu. Jdu tam. Jdu na červený. Kámo, já už piju. Na červený. Někdo po mě Kámo, mě schodila. Ne. Kámo, on mě někdo zabije. Pomoc, dělej. Nemůžu, nemám nic. To je konec světa tohle. Dobrý, jdu. Dobrý. Yes! Zabil jsem je! Kámo, ty jsi dobrý. A rychle padej zpátky. Jo. Kámo, je tam modrej, dělej! Je tady naproti mě modrej. Ne! Vidíš. Jdem po něm. Běží ke svému baráčku. Schodil jsem ho. Je dole. Kámo, help! Bacha, střílí po nás. Střílí nás. Pojď se někam schovat. Mám straničku. Umřel jsi nebo žiješ? Žiju. Tady. Jo, teď je vidím. Sakra, přišel na mě. Kámo, mám 6. Kámo, jsem mrtvý asi. Zdrhej, kryju tě. Zdrhám. Kámo, už mám jenom straničku a jump. Kámo, někdo mě honí. Mám 11 goldů. Dávaj jeden. Nemůžu, kámo, mám tak, OK. 12. Pojď rychle zpátky k nám. Tak dělej, pojď mi naproti. Jeden gold. Díky. Mám na luk. Dvě snipy. Já taky, ale nevím na jaký. Ty. Jsi dobrý nějaký. Maxim, mám na dvojkovej, no, mohl jsem jít na trojkovej. Aspoň to. Kámo, ne! Já si prdel, že jsi umřel. S prominutím. Dělaj si, kurva, ze mě prdel. Tady máš... tak nic, no. Dávaj. Já si vezmu svoje tady. Strašný pořádek plná. Hej, kámo, jdu riskovat.
Na koho jdem? Na koho mám jít? Amen, pojď s tebou. Jelou na nás, jelou, jdu na nás. Dobrý. Mrtvý. Dobrý, jdu se oblít a Jdem na žlutý. Mám pro tebe strančku, jestli chceš. Jdem na žlutý. Jo, dávaj, kde seš? Na spawnu. A dělej. Okay, běžím tam. Jsem na spawnu. Vidím tě. Jo, tak pojď, dělej tady. Chytej. Dobrý. Díky. A jdem Mám ráž. si dát nebo na kolik je? Je nám 3 minuty. Tak si ještě nedávej, až tam půjdem. Jo, ještě ne. Kam jdeme teďka? Na žlutý. Ty jsou těch je 2 a pak už jenom modrý. Hej kámo, pomalu si topí. Já mám i regeneration. Kámo, jdem, do ničí. Já mám druhý nejlepší. Počkej, jdem. A jdu k ním je zabít. Tam jste si mysleli, že utečete, jo? Jo, pomoc. Dělej, pomoc mi. Jak to já nemůžu zabít, já chci zabít. Kámo, kdo mi napsal? Tak já jsem se rozbil meč. Můj meč. Máš nějaký? Nemám. Máš nějaký meč? Nemám. Kámo, dobrý, zbylo mi 1 srdíčko. Nemám žádný meč. Dobrý. Já mám nějaký. Kámo, ještě jeden žlutý žije. Vacha snajpí nás.